the problem with Cheetos. They're messy. The Cheeto dust gets on your hands and it gets all over everything. It's like glitter, but delicious. People love everything about Cheetos, but they have a complicated relationship with this. Cheeto fingers? Huh? Which was a problem, considering our new product is the messiest, cheesiest, dustiest popcorn ever. So how do you turn this into something everyone loves? First, we got people talking about the most controversial part of our product by starting a conversation about its official name. This is not called Cheetos dust. It's called Cheetle. With a single tweet, Cheetle started showing up everywhere. Cheeto has revealed the original name of the orange dust. Cheetle. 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 My hands have Cheetle on them. 송이 매력인 이 과자, Cheetle. But there's no hiding the Cheetle. Its new dictionary definition was viewed in 110 countries worldwide. One guy tattooed it on his hands. We even revealed that it played a hand in changing music history forever. Wait, I can't touch this. Just as Cheetle mania hit an all-time high, we announced that our latest product was completely covered in it. Cheetle meets popcorn. With a digital, social, and out-of-home campaign, finger-painted with real Cheetle, of course, it all culminated with a Super Bowl commercial that gave people the ultimate excuse to get out of the things they didn't want to do, thanks to Cheetle. You can't touch this. Which was music to their ears. You can't touch this. How did this not happen earlier? Yes! And they're like, can't touch this. And I was like dying at it. I was thinking about the cheesy hands. In the end, we turned a product attribute people find annoying into a product launch they simply couldn't get enough of. Stop! Hammer time! Tohle kampaň má všechno. Mě by zajímalo, co vás to zaujalo nejvíc. MC Hammer. Sorry, že jsem dělal prajno zala. Vítěme MC Hammera v roku 2021. Úplná bomba. Mně se líbí MC Hammer a přesah, jakou tu kampaň má. A i ten cíl, který jsem pochopila, a to oslovit nové publikum, ty mladý. A to je skvělý. Uh-huh. A právě to je super na tom, že ta kombinace té nostalgie, toho MC Hammera, prostě ta starší generácia. Ten produkt vlastně je jako starý vlastně. No jasné. A vlastně přesně toho aktuálného, tak myslím si, že to je fajn. A hlavně jako nejlepší věc podle mě na tom je, že urobiť zo svoje nevýhody totálnu výhodu. Přednost celého produktu jako bomba. Uh-huh. A když bychom se bavili o tom, že vlastně je to produktový lounge, že se představuje popcorn, co to Cheetle v tom? Není to tak, že možná to Cheetle zastínilo vůbec ten produkt? Já si myslím, že Cheetle tady bude a Cheetos popcorn tady už nebude. Takže já si myslím, že to je něco, co má jako future potential a co se jako ustálí prostě jako mindset, jako ručičky dozadu, tak hele, Cheetle. A je to za mě prostě naprosto jako skvělý, geniální nápad a myslím, že evidentně se hodně vril do paměti jako všech spotřebitelů. Já si myslím přesně naopak, že skoro je to dobrý excuse, že zrazu oživíš vlastně who the hell cares, že nikoho nezaujíma, že máš jako špinavé ruky a spravíš z toho tému číslo jeden a vlastně to navážeš na product launch, tak to je podle mě jako fakt chytré. Spíš bych se věnovala tomu jako Cheetle na těch pěti prstech, jo? Protože jako já teda popcorn ani jako bramburky nejím pěti prstama. Jako. Jak ty ješ popcorn normálně celou rukou, ne? Jako asi, maximálně třema, jako to prostě není. Jako. Mě to připomenulo pár rokov dozadu, to bylo taky kontroverzné, vlastně CEO PepsiCo, tak ona povedala nějakou takovou věc, že vlastně zjistili, že ženy a chlapi mají totálně jinou jakože spotřebitelské správanie pri čipsoch. Že například, že keď ti dokončíš čipsy, že na tom závěri ti zostanou ty omrvinky, tak chlap čo spraví, prostě si to vysype do úz, úplně se na to těší, jak bude mať presne tie zadrbané ruky a žena to nechá zahodí. A oni to zistili jakože fakt obrovským nějakým focus group. A bylo to jako vtedy dost kontroverzné, že chcú spraviť jakože Doritos, myslím, že to byl jako brand pre ženy, alebo Lace, teraz nevím, jako pre ženy, a že zrazu vlastně se strhla tak jakože, že to je strašně sexistické, že čo teraz jako Doritos nemůžu jíst ženy, že je to len pre chlapov a tak. Ale to je presne tá vec, že to je spotrebitelské správanie, že vlastně, mňa to nikdy nenapadlo, ale keď som to počul, že jasné, to je najlepšia čas na tom, pomrvené omrvinky, ne? A vlastně sme sa na tom aj zhodli. Ale ja som hlavne, když som
tu reklamu viděla poprvé, tak si říkám, jsem si to jako musela spustit dvakrát, proč vlastně jako řeší pět prstů, jo? Protože jako pět a říkám, jo, aha, jakože jedu všema pěti, protože přesně za mě, jako již automaticky, nevím, jestli tam mluvím za většinu žen, ale již prostě trošku jako kulturně, ne pěti a tak, ale a pak zase ten MC Hammer, jako, který tam ukazuje, že vlastně can't touch this, jako těma pěti prstama mě jako klavíristku, jako říkám, uf, díky. A bylo to strašně super, mě zvrátil do roku 89, který je můj úžasný rok a mám k němu taky velkou nostalgii a včera jsem MC Hammer usínala. Je to chytré, že spravíš vlastně jako taky to meet, urban legend, že vlastně, že je to fakt chytré, aj do toho, že to išiel, že do toho išiel vlastně oživiť takúto fakt tú nostalgiu, nejakú takúto fakt legendu. Ale říkám, jako spotřebitel jsem se na to musela dívat jako několikrát, abych pochopila asi a vzcítila se možná do toho amerikanismu, který tam jako v té reklamě je hodně za mě jako citelný, ale jako marketér říkám, paráda, podle mě přesahy, které měly i v onlineu v rámci impresí a v rámci toho, jaký dosah a možná ten future jako potential, ta reklama Cheetle samotný má, tak za mě jako geniální. Hmm. Jak se k tomu vůbec dostali, tak k tomu insightu? Máš pár miliard dolarů volných, potřebuješ launchovat produkt, tak OK, fajn. Tam bylo zajímavé, že oni teprve po nějakých 11 letech se vrátili zpátky do Super Bowlu, že dlouho čekali. A bylo taky zajímavé, že říkali, že dělali hodně rozhovorů, hodně sondovali sociální sítě, Reddit, Twitter. A vlastně tenhle ten nápad na tom internetu od těch fanoušků vlastně našli. Je tohle to něco, co se tady v Čechách třeba děje? Já si myslím, že se udělají spíš jako velké firmy tady tyhle ty casey o tom, jak jako ty uživatelé nebo ti spotřebitelé jednají nebo nakládají s tím svým produktem. Myslím si, že to firmy nerobí. Myslím si, že to je chyba a nemyslím si vůbec, že je nutné mít na to obrovské research agentury. Myslím si, že prostě, keby ti nespravují sociální sítě 40 agentur a prostě robíš si a chvilku se zamyslíš nad tím, co ti ty lidé píšou, alebo strávíš medzi nimi nejaký čas, tak myslím si, že tie odpovede proste tam sú. Ale my sme s podobným řešením trošičku, je to ako z iné reality, ale třeba v rámci těch obchodních center, ktorý děláme, tak na jednom obchodním centru byl takový jako výborný case, kdy vlastně se lidi, ten průchod těch lidí, ta návštěvnost byla zejména ty lidi, jako, nebo vlastníka zajímalo, proč lidi nechodí prostě přes eskalátory do food courtu, nahoru a proč vlastně nechodí ty lidi pasáží ostatní a vlastně nenakupují v ostatních třeba obchodech tolik jako v tom prvním patře. No důvod byl takový, že postavili nový výtahy, které rovnou vedly z toho prvního patra nahoru do eskalátoru. No tak potom jako z těch dát, až viděli z kamera, jak vlastně je ten průchod těch lidí, tak vlastně zrušili výtahy zase, které tam jako strašně draho dali. A ten průtok, ten jako vlastně organický průtok těch lidí jako po eskalátorech, kdy vlastně ty víš, já můžu si zajít ještě tady do Adidasu nebo prostě nevím, koupit Cheetos, tak vlastně jako byl a prošli normálně další přes další dvě patra prostě do food courtu. Někdy je to jednoduché, no na druhé straně jako nevždy se třeba tím riadí, lebo tak ty lidé často nevědí, co chcou, dokým jim to nepovíme. Takže jak to děláš ty? Tak bol by som rád, keby som mohol povedať, že fakt sa že nás zaujíma, ako nás strašne zaujíma, čo si tí ľudia myslia, ale proste my sme ako brand založený dosť na komunite a snažíme sa byť medzi tými ľuďmi a počúvať, čo si myslia, čo hovoria. Ale samozrejme je tam dôležitý ten balans, že často oni nevidia za ten roh a nerozmýšľajú nad tými tromi krokmi dopredu, ktoré ty už vidíš. Takže že často aj to, čo dostane ako veľa hejtu, alebo proste čo je také, že aj tí koroví fans napríklad nad tým akože prevracajú očami, že oni ešte nevidia tie súvislosti, ktoré my už máme na to pripravené. Takže často je to aj o tom, že Steve Jobs, proste ľudia nevedia, čo chcú, dokým to nepovieme, ale niekedy je dobré sa tým riadiť a počúvať toho zákazníka, lebo máme to často proste takto pred sebou. A díky tomu tady vznikla brutálne krásna kampaň, ako skvelá za mňa, tak to je fajn. Že by sme sa vrátili ešte k tej kampani. Ty si to, Katko, zmiňovala, že vlastne je to možná nieco, co bude fungovať i do budoucna. Co s tým dál Cheetos budú dělat? S tým Cheetle by mě zajímalo. Je to, ono možná to zní, že je to něco, s čím se bude pracovat do budoucna, asi to lidi budou používat, ale jak na tohle navázat, na takovouhle jako bombu? Já si myslím, že se z toho stane jako i to sociální téma, jako možná se zapomene na samotný ten produkt, pokud oni ho dál asi nebudou chtít nějak jako komercializovat. No, mě by skoro zaujímalo, či by spravili tuto jistou kampaň po covide. Víš, že prostě založená na tom, že si jakože oblízuješ prsty,
A právě, že ne. Už vlastně ne. Vlastně. Až právě. Já nevím, má to zaujíma, že, čo, že ako sa zmenilo, že či by vôbec napríklad teraz, keby nad ňou rozmýšľajú, či by sa dostali k tým istým výsledkom, jak predtým, že vlastne špinavé prsty sú tá najsuper vec. Vieš, čo myslím, že či sa nejakým spôsobom zmenilo práve to zmýšľanie, čo si myslím, že vo veľkom, pretože aj teraz niektoré veci nám prídu akože divné, že které jsme předtím až tak nevnímali. Vlastně teď už vlastně prsty do sáčku jako nedáváš, jakože. Ano. Měli dobrý načasování. A na druhé straně, jako mě je strašně sympatické, že to fakt navázali na něco v podstatě nechutné, na něco, co jako nie je úplně vábivé a tak, a namísto toho, a víš, povedal by si si, že teraz, že prišli by proste s novým, presne nejakým organickým, eco-friendly, neviem čo, popcornom. Že bullshit, ty proste robíš popcorn, robíš nejakú vec, ktorá je proste plná tuková sračí. Já si myslím, že jako tahle ta přednost by se měla jako ukazovat na všech produktech i do budoucna v rámci těch kampaní. A to je všechno, jako asi, nevím. Asi v jednoduchosti je síla. Prostě oni to postavili na tom, že i podle vlastně těch obchodních výsledků, které vlastně díky téhleté kampani oni dosáhli, tak oni dosáhli vlastně díky tomu jako vlastně o 13% navýšili prostě prodeje kompletně celého jejich portfolia. A to je jako brutální wow. A myslím si, že přesně jedna kampaň na jeden launch nového popcornu prostě ukázala jako vlastně skrz celý to portfolio, že Cheetle vlastně jako funguje na všechno. Takže Cheetle included. Přesně. Super. Já myslím, že jsme řekli všechno. Děkuju moc. Já taky. Děkuji za pozvání. A my se vidíme příště. Díky.